Tohle mi neuvěří. Vy ani nevíte sami, já vás mám rádi. Mňám, mňám. Mňám, mňám, mňám. To bylo dělat první. Mňám, mňám. Mňám, mňám. Ale dejte to na YouTube. To tam půjde, hele. Mňám, mňám. Úplně, to je teda mňám. Mňám, mňám. Ale já nevím, že jsi stupně. Holku modrou, vládíku. Potřebuji do Rokoka, jsem šel od vás a měl jste krásný čas. Kápr se mi odjázel, když se mi lodo provázel. A dnes a zítra na postel je Volka Modrouka. A ty víš sama, že ti to stráh udělal by se jedno. Ona mě dodělá. Nezastavuj se. Já koukám, že to nějak hulí. Jo, tak to je v pohodě. A srdce má zavolí, keď na školu vzpomíná. A vzpomíná na školu na těchto a dělí potraví. Šáhni na světla. Já to mám dálkový. Super star. Sáhni. No nebo nastartuj, mám tam palt asi, jak opatří. Mňam. A pustá nějakou muziku. Ale už to mají. Tak mi podrž, ty vole. Ním, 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 ním
miam, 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 nie, Jezi Maria! Olka Modruka! No ty jsi mi dala! No ty jsi mi dala! Ita, tuta! Mňam, mňam, mňum, mňam, mňam! Mňam, mňam, mňum, mňam! Mňam, mňum, mňam, mňam! Mňam, mňam, mňum! Stejru, jakou hudbu, jak tancuje! Tak mi tam vlez! Mňam, mňam! Mňam, mňam! Hej, Tome! Nepřestávej, mňam, mňam! Píva! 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 Hej, já to otázky přichází a řešení na ně neznám. Proč je tak spousta věcí nesmyslně přijdou ti pak? Do hlavu zadu. Jdem. Láďo, jed! Nemusíš pívat, hudba ti hraje. Budu. Budu. Ale proslo. Proslo, proslo! Nie, počkej, nech to bejt. Svítěj, no. Já, hele, teďka vám něco ještě ukážu. Máte 10 korunů? Hele, ty vole, tohle poslední jsme dali za peníze. Tohle je k nezaplacení. Hele, a vy vám něco řekl. Já si za chvilku důle. Jo, a potřebuji, protože jsem trošinku... Nímňám. Nímňám. Dlouhá věta, viď? Minimálně. Holka modrolka, potřebuji do rokoka. Necháš ho. Kam jsme, bys tam světla. Megala, dej mu. A já jsem hotový. Já přijedu za půl hodině. A co to tady bude ještě podle? Bude? A já jsem hotový. Tancuj, tancuj, vykrucaj. Tancuj, tancuj, vykrucaj. Tancuj, tancuj. Už 4x4 a zadnul se, jo. Já se vám něco řekl. A teďka jsem hotový. Tak tancuj, no, to jsem tebe dostal. Mňam, mňam, mňam. Hele, kluci a holky. Všechny možný dohromady, že mi mi pomoci.